Policisté napříč Olomouckým krajem monitorují dění na sociálních sítích v souvislosti se střelbou na univerzitě v Praze. Ve dvou případech už zahájili trestní řízení. V prvním příspěvku na sociální síti měl pisatel vyzývat k vyjádření souhlasu s vystřílením vlády. 38letého autora ze Štemberka krátce na to policisté vypátrali. Je nyní podezřelý z přečinu šíření poplašné zprávy. I 59letý muž z Olomouce skončil v rukou kriminalistů. Jen den po tragické události měl na sociální síť umístit příspěvky, ve kterých schvaloval jednání střelce. V tomto případě je muž podezřelý ze spáchání přečinu schvalování trestného činu.